Turnaj silných luků přilákal do Starého Města více než 30 lukostřelců. Představili se v 5 kategoriích, mezi kterými byly luky celodřevěné, nehistorické, Mary Rose nebo také Welsh Class. Střelci používali i různé šípy. Používáme 3 kategorie podle typu, které používali vlastně během stoleté války. Máme tady teďka 3 kousky takových šípů, které mají od 60 do 120 gramů. 60 gramů by se dalo považovat, že už je šíp, který má dvojnásobek toho, co se právě střílí těmi současnými replikami, takže přibližně na dvojnásobku. A je to vidět už i na tom průměru, který je opravdu dvojnásobný. A to je vlastně základ té naší disciplíny, je střelit tady těmi šípy jakoby co nejdál. Většina disciplín nebyla terčových, ale střílelo se k praporkům na velké vzdálenosti, kdy ta základní byla 169 metrů. V turnaji se představila celá plejáda soutěžících, kteří se lukostřelbou zabývají už několik let. Sešli se nám střelci ze Slovenska a prakticky z celé České republiky, nemůžu říct z kterého koutu, protože opravdu ze všech je to takový spolek, který se setkáváme na internetu a právě na podzim a na jaro na turnaji. No a zabývají se tím lidi spíš jako takovým sportem, než jakoby, že by třeba úplně chtěli dělat nějakou repliku života, ale spíš jenom o tu repliku té zbraně jako takové. Vítězem třídy Mary Rose se stal Pavel Šešulka z Brna. Jan Kašpár z Prahy vyhrál s celodřevěným lukem, Josef Lakůvka ze Zábřehu na Moravě s lukem loveckým. Mezi ženami patřilo první místo 2 střelkyním, a to Janě Jelínkové z Prahy a Kristýně Boháčové z Olomouce. Jedna zlatá medaile však zůstala i domácím, o což se zasloužil Petr Buček, vítěz kategorie lepených luků. Nejlepší dostřel zaznamenal slovenský závodník Marek Benedikt. Jeho standardní vojenský šíp doletěl do vzdálenosti 247 metrů.